My máme ty vole úplně takovýhle lampy, ty vole, jsme rádi. Ulím ho. Kolem. Museli si vidět. Yes. Yes, my dog. A má další lampa, tak to je v pohodě. Spacey. Kinexi. Počkej, vole, pěkně na světýlko. A dělej, jo! Kurva. A já zkusím to teďka. Drž hubu. Slyšel jsi? Jak zvátí nebo chcítí, ne? Viděl jsi to? On tam repuje. Hulíne. Krásně jsem pojedl kolečko a týpek mu to vzal. On byl zvolený selek, kámo. Nejlepší. Hej, podíváme ho. Kurva. Hej, Volkswagen, more. Volkswagen Shift. Počkej, podíváme se na to. To jsou písmenka nebo čísla? Volkswagen. A koky. Kameramane. Hej, Šaran, pičou. hej, kameramane, přesně mi to jsou písmenka nebo čísla? Víte, všechno dohromady. A světla to má, to většina aut nemá, tak koukej. Tak toto je Volga. To je Volga. To nejde ukrást, vole. Ukážu vám pár způsobů, jak se to dá ukrást, jo? Tak buď. Ne, na to radši nebuď. Ach, koukni se tady nějaké auto je. Je za pěkně zasněžený, je vidět. Co to je? Co to je? Co to je? Jsou nějaký Dáme to do železa. Čuhom, jak jedině tady je úplně... Je to horký, no. Sníh? Není sníh. Sníh? Není sníh. To je cikánský. Ego. Koukej na to. Je tady něco napsanýho, stojí vidět. A tam... Ruprechtovi, jak vždycky dáme z držky. Takhle. Takhle moc? On si vždycky dá cibulku, Lampička. Ty si dal vždycky cibulku. Já nevím. No ty víš, ty to víš moc dobře. Ty pořád říkáš, vole, že mu táhne z držky cibule, vole. No ne, asi. Koukejte na tu Proto věž. to smrdí cibulí a spocenýma koulema. To bude tím kafem. Oši, už máme 2,5 minuty. To je vlak, kecáš. A myslím, že je to autobus. Nemyslí. A jak jsme šli po těch kolejích, tak už nemá jít z vlaku, ty vole. Tuc, tě zachránil. Máš jít z bláta, co? Viděl jsi? Jel? Udělej jazyček. Jemu to slušá. Jo! Udělej taky jazyček. Jejich terén. Dobře, ne? Vlak. Moc pěkný vlak. Docela krátký, jenom 2 vagóny. Avšak tady negr... Negr byla? Že je byla? Sníh je bílej. Hej, kámo. A byla na zemi. Dolíme se a budem ven, vole. Ven já v tom sněhu, vole. Koukejte, to je sluníčko. To je sluníčko na dnešní dobu. My tady máme strašně moc sluníček, vidíte? My si ty sluníčka Jedna. kupujeme, víte? My totiž podíváme raketoplány, oni černou kosek slunce a... Počkej, ma, uděláme. Nebyl slyšet. Co to tady smrdíš? Lampa. Hovno. Láďo, No, smrdíš. fakt. To si necháš padnout. Hele, koukej. Nějaký děrky tu jsou. Aby mi do toho nespadl mobil, kurva. Ďura, celá ulice ďura. Velká, jak dole díra. Tady jel vlak. Takhle to jsou koleje, víte? To jsou koleje, tady jel vlak. A tamhle, a my nějaký cikán se tady roztáčí, udělat tady kolečko a tamhle druhý kolečko. A počkej, udělám taky kolečko. Ale to bude trefky. Kolečko! To B-boy. Yes, B-boys! Pojďte k sobě blíž. Jděte k sobě blíž, vy negři. Ano. Yes, man. OK. Hej, Ty seš cikán. Sluníčko. A jak na to mám vědej za piči, když to Máš takhle. Aj proškovaný to je. Hej, podíváme koleje, more. Koleje. Takový pěkný jsou. Až z toho musím zvracet. A
Tam je napsáno, počkej, podívám se na ten nápis. Běž tam. A tady je napsáno Kladno město, z toho jdete srát normálně. A tam je běž nějaký negří, jo, utíkej mi. I cigáni. Ty pochcelý držky. Dobrý. Já ti nalískám, až ti nudla vyletí. Ty vole, to si posral. Takhle mě tlama nebudeš, to je Sášu. A tam je Mila, taková to sušenka. Mila, ty ale Ale zbyl, takže to je od Číňanů. Madenč, mate. Tady máte záchutky Mbáke. a sluníčko se nefunguje. Ho vypli. Zatmění slunce, koukejte. To je co? Tak kdo se na to bude koukat, ty mašťáku? Nějaký mašťák. Kam lezem do vlakovodu jen pryč. Tam nás byl. A my jsou automaty na zakoupení nějakých sráčů. Hej, to je napsáno označovat jízdenek. Počkejte na mě, hej. To bude dobrý. Kolofobie, vole. To bude dobrý. Pojď jdeme, pojď. Pojď, šlapni na to. Kam teď? Jo, pojď, dobře. A teď do kopečka. Do prdele, klouže to. Kurva, strčí mě. Zvukový efekt. Ty dunící basy a jenom bys do toho prdě, do toho mikrofonu. A jak? A jak? Jak? Až vy si z toho hovno vystřel. Best of travel. Tam je popelnice, textil, obuv. To je pro ty, co si to vemou. Beatle, já jsem spadl. Viděl jsi to? Gypsy rapper. Mila, koukejte, Mila. Sušenka. Co tam repoval? A pučka, a pučka. Ne, počkej. A čeky páč. Makovi. Hej, tak to lobu. Jdem si vzít nějaký boty, nemám nic. Fú, je to špinavý. A tam je nějaká sluníčko zase. Zavřou mě, podělám textilobu. Natáčíš to, ty vole? No, máme 7 minut a nějakou sračku. 7 minut. A to je v Olga, Olga, to nejde ukrást. To je taky. Budeme jezdit spolu na Prahy, vole. Tak jo, kámo, ale já... Ne, na Prahy, na Prahy. Auto. Taky v půlce se vystřídáme, vole. Jo. To je dobrý album, jaký káru. Budeme dělat závody. Need for Speed. Need for Speed hot silnice. No, pojede s kým, vole? Já poběžím. S vlakem, vole. Pojedeš na skateu, vole. Dáme Top Gear, vole, já pojedu, hele, dáme Top Gear, vole, budeme testovat auta, vole, já pojedu vlakem, vole, a vy pojedete. No, ale znám to. To je přehnaný, vole. Oni jeli v zimě, ne? A tomu týpkovi, ne? On tam měl střešní okýnko, ne? A oni mu ho utrhli a zahodili. Střešní okýnko, jo? No, střešní okýnko, ne? A ono stěžil jak prase. On měl to střešní okýnko. Tady máte někdo kredit? No. To v píči! Jak to? Reynolds. Aha. Ale a to, tak jako maximálně prozvonit, ale... No, udělej to. Udělej to, baby. Já mám totiž 8 korun, vole. Podívej, No, ukaž. to máš na SMS-ku. No, ale já pak nemůžu volat, vole. Kdo to je? Jak nemůžeš volat? No, protože když on mi to veme, tak mě zase žere kredit a pokud jsem... Jenom napsat SMS. Já ho prozvoním. Hej, hoši, víte co? Rozlučte se do kamery. Kolik ti stojí SMS-ka? Hej, vy nekří. Podle toho, na jakou si píšu. Rozluč se. Má Vodafone? T-Mobile. T-Mobile. Rozluč se. No, tak já mu zavolám. No prostě čau. No.